Mám to říct balíčky, kam si dostanu nějakou legendárku? Si jdeš říct židli dokonce. Čo se tady fakt uvelebuješ, kámo. Fakt cením. Já se trošku budu, že to bude hrozný fail, ale uvidíme. Oh, prvním, kámo! Zlatý! Kámo, ne! Ne! Kámo, what the fuck? Kámo, můžeš mi to nevysvětlit. To? Co to tohle? Já nevím, mě trolíš teďka. Já, kámo, já to nepopírám stejně jako ty. Kámo, děláš si prdel. Mám ještě hodně maličků, ale... Jo. Nevím, jestli hodně takovýhle, kámo. No. To je nuda. Jdu pryč. Jak se to legendáři? Dislike, kámo. Ty píčo. Kámo, dvě legendárky, chápeš? Ale ještě zlatá jedna, kámo. No já ti chápu, to že prostě zlatá to je... Sposal, to je strašně moc. Já mám celkově, já nevím, třeba 5 zlatých legendárek maximálně. Jo, za celou tvoji dobu, jo. Jelová nuda. Taky epic. Zlatý, pojď, epic. A modrý zlatý, to je v pohodě. Tak jo, tak tohle další, tohle package už neznám. Taky ne. Nemám přesto, co to je. Oh, škoda, není zlatá, kámo, já jsem doufal, že bude... Kámo, já bych ukončil stream tady normálně, šel bych, otevřel bych si hustle s kartama, kámo. Otevřel jsem celkově 4 balíčky a z toho byly 3 legendárky, kámo. Já jsem rád, že jsi přišel, dík. Dík za legendárky. Já... Co je karta? Cast Inner Fire na každou kartu to. Jo, to je v pohodě. Ah, shit, moje klíče. Au! To prdele. Já jsem úplně v pořádku, nebojte se. O, co to je? Become the Ultimate Dragon, to bych definitivně chtěl. O, děkuju za kartičky, tak to je můj 80. balíček, dá se říct. Ty vole, co jsem dostal? Dobře, to je tohle nová legendárka, jak se rovnou pojďme podívat, co dělá. Dragon Minion, give him +4/+4. Summon one random demon. Galakrond the Tempest, summon 2/2 storms with rush. Invoke twice to upgrade. Dobře, to asi zjistíme v praxi, co to dělá. Já mám zvírat 80 balíčků, tohle bude trvat celou věčnost. Let's go, první na to jdeme rovnou na Descent of Dragons. Jsou ty nové kartičky, nic zajímavého. Rare. Nebudu ty karty ani to rozebírat, protože to by trvalo úplně celou věčnost. Budu jenom koukat na to, kolik budu mít legendáry. Ale celkově 80 balíčků, uvidíme. No to bude víc jak ty vole jedna legendárka. Tím jenom rarka. Oh, come on. 1/1/2/2 Blazing Battle Mage. Jsem rád, že je tam takhle dávají. Tady ne. Oh, yes, baby. Isera Unleashed. Co dělá? Battlecry, zamíchej 7 Dream Portálů do tvýho balíčku. Když je lízneš, disamunuje náhodnýho draka. Ty krávo, to je mega dobrý. Škoda, že druida už mám jedinýho zlatýho, goddammit. Zrovna druida, já nechci hrát druida, protože... Ne, vlastně já nemám druida zlatýho. Vlastně nemám druida zlatýho, já mám zlatýho... Varloka. To znamená, že druida můžu hrát a zkusit s ním hitnout legendu. Pokud je tam nějaký balíček na tu Iseru, ale fakt se mi to líbilo. Druid mě baví. A tam mám pocit, že ke zlatému hrdinovi mám jako ve skutečnosti fakt nejblíž. Ty krása, to byla paráda. Dobrý, pojďme další legendárka. Nic, ne, dobře. V průměru má být 1/40 karet, ty se nepletu legendárka, nebo 1/20, tak si absolutně nejsem jistý. Každopádně, epic, Camulo Maximus. Camulo Maximus. Taky to, když máte blue balls. Sorry, je mi 13. Napřijde mi to vtipný. Big ol' whelp. Prostě velký špekatý whelp. Tak jo, rituální chopper. Isera je top, jako je to úžasná karta. Dobře, nic, Rain of Fire, deal one damage to all characters. To by tak náhodně prohledávat ty karty, co na nich je. Golden Common. Tak jo, prosím. Další legendárka. Ne? Ok, fajn. Jako rád bych měl ještě jednu legendárku z toho dračího balíčku. Camulo Maximus, to byla první karta release. To byla karta releasenutá 1. prosince. Epic, Mana Giant, stojí o jedno míň za každou kartu, kterou si odehrál tuhle hru. Která nezačala ve tvém balíčku. Takže to jsou karty, které si prostě dostanete navíc, ok. Ok. Zlatého si zasloužíš, že to o tom, že to máš odehraný, to znamená, že musíš být v legendě a ty to máš odehraný. No ale nemám ho, nemám 500 her já reálně mám odehráno fakt málo her. Já bych právě naopak získal zlatýho druida a jako i rád bych hitnul tu legendu. Myslím si, že to nebude zase tak těžký, no, možná bude, ale přijde mi, že zrovna v Hearthstone, no já nevím, já jsem se do legendy dostal 2x, 3x a z toho jsem se jako 2x, 3x snažil. Jakože mi to nepřijde nemožný. Když tomu věnujete čas, tak prostě mi přijde, že je vždycky jednoduchý se naučit tu metu a dá se hrát fakt všude. S tím rarka, tyjo, nic převratného, baby. Na všech případech jsme teprve v prvních 20 balíčcích, takže je to v pohodě. No dobrý, tohle bylo Descent of Dragons, to byla nová expanze.
Takže jedna legendárka. Tak jo, jdeme teďka na další. Nejvíc tady mám tady těch fialových, takže v těch doufám nějaký topy. Tam stejně mě to strašně haldí, jak jsme s Baxem otevřeli prostě první balíček a byly tam dvě legendárky, z toho jedna zlatá. Co to jsem otevřel dvakrát, třikrát za svůj život a to jsem do Hearthstone už narval. Tak jako hrozně moc prachu a všeho možného. Prosím, pojď další. Teďko tady, ne, když se zaseknu, tak to půjde tak, ne, no dobře. Já se teďko budu dívat náhledově na každou, kámo, já totiž cítím, že teďko v tady těch příštích balících prostě ta legendárka tam někde bude. Brá, já nevím proč, ale to je takový tingling v prstech, který odcítíte. Legendary. Dark, Feroch, Tekken, Battlecry, po zbytek tvojí hry, tvoje luckyové jsou 4-4, ok. Tak fajn, dobře, děkuji. No, teď tam každou chvíli, teď tam nějakou dobu legendárka nebude. Bude až v tom dalším, teď to všech příštích pěti nebude. Living Monument, 10-10 Taunt, hustý. To je pěkný, že to tak vyšlo rovnou s Baxem. Ne, asi, on tomu vůbec nevěřil, když na to koukal. Protože on Hearthstone hrál a ví, jak je to jako hrozně náhodný. Prostě skat, jako dvě legendy, to se mi stalo za život dvě legendárky v jednom maličku jednou. Natož ještě jedna z toho zlatá, to je úplně insane. Strašně malá šance. Epic, Plague of Death, Silence and Destroy All Minions. Ok, to je zasolidní plague. Ok, teďko 35 balíčků z tohohle. Oh, to bude trvat celou věčnost. Ale má hezkou animaci, takže mě zase tak neštve. Convincing Infiltrator, krásný. Bam. Henchklon, Jo, tohle ty karty znám, Flightmastera znám, to byla vlastně z doby, kdy jsem hrál Arany, ale to už teďko je ve Wildu, že jo, tyhle ty... OK. Dohýluje oba dva hrdiny do plných životů, dobře, Nozary, vypadá cool, ale to už je ve Wildu, že jo. Aha, ne, Rise of Shadows není ve Wildu. Ve Wildu jsou jenom, to jsou hodně staré věci. Wild Rocky 1 a 2, tohle jsou věci, které jsem hrál, no. Tohle jsou už věci, které mi jako nic neříkají, ani tohle to Adventure. Dobrý, takže Rise of Shadows ve Wildu není a teďko otvíráme relevantní balíčky, skvělý, ještě nejsme ani v polovině, dámy a pánové, takže si ještě teďko něco zaotvíráme. To je velice epický opening tohle. Ty vole, krásou, už tři legendárky, kolik myslíte, že tam bude celkově? Já vsázím na to, že tam bude celkově 6 legendárek, věřím v to. Zatím máme 3 a jsme v polovině, takže jedu čistě na pure matematiku. Hromada epiku, to bude dustu jak blázen. Já už teďka mám hromadu volného dustu, tyjo, a tohle to bude fakt kotel. Zajímalo mě, kolik bych potřeboval na to, abych mohl vycraftit celou kolekci. Ale to bude jako fakt strašně moc. Mně stačí, když budu moc vycraftit, to se mi teďko chybí. Jako dustu mám fakt miliardu. O, další legendárka, let's go baby, Khadgar. Pecka. Než jsem si jistý, jestli ho potřebuju. Možná do těch rankedů, jo. Těžko říct. Evil Genius. Já mám takže 4 legendárky, podle mě 8, ty vole, kež bys měl pravdu, same. Kež bys měl pravdu. Jestli jsi trefil 8, tak ti dám moda, ok. Teď se budu modlit, aby to nebylo 8, protože bys měl tady velký power. A si vidím tě tady psát v chatu poprvý. Bych nerad. Golden Common, Golden Rear. Inferno. Se líbí design těch balíčků, karet a efekty openingu, jo, ty animace jsou krásný. Jako ono víš co, když už za to necháš ty prachy, tak Blizzard ví, že by ti něco měl dát aspoň trošku jako něco pro oči příjemného. Dobře, tady bude legendárka. Shit, já byl jenom epic, sorry. Získal špatný feel. Kolik mám bez celkově toho dustu, sorry, že přerušuju, já jenom 15 000, ježi, to je cute. To je strašně cute. Přesně 15 000 za 100, ještě mám 8 000 zásoby, takže asi na ty legendárky ani nebo na ty věci nebudu muset to drtit. Kde jsi vzal tolik teků? Prosím tě, hrál jsem strašně moc arenek. Já hraju v Hearthstoneu převážně jenom arenky. A prostě nikdy jsem ty balíčky neotvíral, prostě jsem jenom pořád dokola hrál areny. Já jsem měl takový období po rozchodu a když jsem se rozešel, tak jsem z toho měl těžký debky a celý svůj čas jsem utápil v tom, že jsem hrál Hearthstone arenky, takže jak je vidět, tak jsem v tom zabilo hodně času. A teďka otvírám ty balíčky, teďka otvírám to ovoce, co jsem z toho získal. No nejvíc jsem hrál evidentně, když ty draci byly relevantní. Rare, Burly Shovelfist, Messenger, Draven, teda Raven, Draven, taky degenerovaný z toho lolka. Wrench Calibur, potom se tvojí hero zautočí, Shuffle Bomb, jo, to je hustá karta, no. Ty bomby jsou nebezpeční. Battlegrounds si hrál, baví tě to, počkej, jaký Battlegrounds? Jo, ty myslíš v Hearthstoneu, jo, hrál, to je docela prdel, to mě baví. Už jsem nějakou i vyhrál, myslím, bylo super, no. Ale, jako,
asi by mi trvalo, než bych se to naučil. Hlavně mi to po chvilce začalo připadat takový repetitivní, že prostě jak tam máš jenom asi tři různý jako věci, na které se můžeš zařizovat, že máš tam murloky, máš tam mechy a máš tam démony, tak mi to začalo připadat stejný, že pořád hantíš ty samý karty, ale asi tam máš nový mechaniky, na který můžeš jít, jenom jsem je neviděl. Battlegrounds jsou fajn, Unsleeping Soul, dobrý, cool, to naprosto chápu, podporuji, že? Jako gamingem to dokážeš krásně zamlátit. Deal for damage to minion, marked shot. Hustý, ale v Arence už tyhle ty karty nejsou, že jo? V Arence, ty jak to teda udělali, co je tím pádem v Arence? Protože tyhle ty karty určitě v Areně nejsou, ty jsem tam teďka absolutně vůbec jako neviděl. Co přesně jde do Hearthstoneu do Arenek, to si nejsem jistý, další epic. Ty máme jenom 4 legendárky, jestli se nepletu, ne? Nebo 5? Já se teďka nejsem jistý, už vlastně kolik bylo. Kristýna píše, že věří v 9 až 10, no to už. To bych musel mít teďka skoro z každého balíčku jednu. Hromada epiku, jako nestěžuju si, viď. Tak co, ale... Oh, yep. Let's go! Commander Risa, tvoje secrety se triggerujou dvakrát. Jo, to je dobrá karta. Dokud nechcípne. Tyhle, yes, další legendárka. Musíme ještě dát jednu. Musíme ještě dát jednu, je tady 11 balíčků. Ještě musíme dát další. Chceme tady Violet Warden, dobře. Uf, poslední 10 balíčků, pojď, pořád něco zakroutíme. Dropně to tam. Epic. Faceless Manipulator, že to jsou už takový ty klasický karty, který už pak jako znám. Ne? Ok, tak nic, no dobře. Tak fajn. No tak, dejte mi ty legendárky, vy víte, že to chcete. Nepotřebuju. Come on, bro. Tak no, Vaporize, ok. Dobře, epic, beru. Bro, z tady těch klasik mám hrozně moc duplikátů, jsem zvědavý, kolik to bude z těch původních 15 000 dustů. Dobře, další epic. Golden epic dokonce. Big Game Hunter. Ježíš, to je tak legendární karta, ty vole, to tam vydalo tolik memories. A prosím, ještě jednu legendárku. A bude to ten počet, co jsem trefil, mám 3 balíčky, no tak. Nebuďte svině, epic je hezký, ale yes! Yes! Woo! Legendary, Hogger, no jo, miluju Hoggera samozřejmě, to už mám možná po třetí, tyjo. Paráda, tady už asi, to bych chtěl asi hodně, že? Ale nevadí, to je, teď nevím, jestli to bylo 5 nebo 6, myslím si, že to bylo 6. Když se nepletu, tak to bylo 6 a... Nice, paráda, krásných 6 legendárek. To byl dobrý opening, baby, to byl moc dobrý opening. Na 80 balíčku 6 legendárek, to mám pocit, že je nadprůměr. Každopádně, ale pojďme se podívat, kolik máme teď přebytečného dustu. 15 890. Cool. A možná teď koukám na to, tak jsem Hogra ani neměl. To je úplně pro mě nová legendárka. Pecka. Dobrý, tak jo, já si jdu vykraštit nějaký balíček a jdem do legendy. Každopádně pro video je to všechno, tak se na tom YouTube mějte. Čus, my si jdem dál hrát na streamu.